Založil kdysi uh, magazín Demek. Hlavně nezávět, to ten je, <laughs> je po boku Jirky Procházky. Před tou transplantací, té kostní dřeně. Já jsem nějakou, hmm. chvíli, nějakou chvíli se taky o něj staral. Hele Hugo Tox James Cole a kapela Supercru. 3 až 5 let, co se byl součástí, ten slavný vánoční song. To je třeba projekt, který se vlastně nepoved, to je UFCčko teď s tím Jirkou, že jsi dělal kampaň pro Havanu. Jo? Já už prostě nechci hrát na těch diskotékách, já prostě nechci tam hrát pro ty lidi, který vůbec nezajímám. Vítám vás u dalšího verzu z podcastu. Jmenuji se Václav Staněk, jsem zakladatelem či spoluzakladatelem firm, jak jsou, jako jsou Vazky, Wooders nebo třeba Begint. A dnes je mým hostem Matěj Kretík. Bylo těžké vlastně pojmenovat všechno, co se za tu svoji cestu udělal, ale vybral jsem dvě hlavní jako věci. Okay. Businessman a marketák. Zároveň ale Matěj stál za spoustu známými projekty, jako jsou například, já nevím, akce Edict, nebo také uh, založil kdysi uh, Magazín Demek. Zároveň ale už přes pět let snad je po boku Jirky procházky z hlediska PR a médií, ale také i nějakým způsobem asi biznesově. A od tu celou cestu bych chtěl jako s tebou projít. Tímhle tě tady vítám. Ahoj. A rád bych teda, jestli ty to zvládneš, protože mi se to moc nepodařilo. Zároveň celá struktura dneska bude o tom, že jsem zkoumal tvůj LinkedIn, co všechno na té tvojí cestě už si, už si zašil a dělal. Tak jak ty bys teďka v tuhle situaci popsal. Z hlediska především kariéry. Ale já si této otázky všem utíkám, uh -huh. protože nevím, jestli to je znamením, čím, ale nějak jako jak toho člověk dělá hodně a v určitý situaci se mu stane to, že ten život a ta práce je jako jeden, tak vlastně to přestane brát, že to je práce, protože prostě je to spíš jako zábava celý. Tak se to jako těžko popisuje, protože jako nemůže říct člověk jako funkci a obor, a jako je to jednoznačný a každý to pochopí. A e, nikdo vlastně nepochopí to, že e, jako nedělám nic, tak jsem si z toho udělal takovou větu, že e, nedělám nic a jde mi to. <laughs> A oni už se pak neptají dál. No. Já jsem já jsem, já jsem, byl připravený na podobnou odpověď, jo? Takže, to, to je jsem, takže jsem se připravil další doplňující otázky, teda jak okay. to, aby si posluchač udělal nějakým způsobem jako o tobě obrázek hnedka na začátku. První otázka je, co tě baví? Hele, uh, jo no, to je asi v podstatě ta odpověď zároveň. Uh, vždycky si najdu, nebo nějak samozřejmě najde nějaký téma. Uh, od dětství je to rap. Takže cokoliv se týkalo prostě jako kdysi hiphopu, dneska už se říká repu, tak to bylo to ono. Takže pořádání akcí, řízení nějakých labelů, starání se o nějaký hudebníky a, tak. A v posledních letech je to to MMA, no. takže tam zase nějaké aktivity typu mediální PR a marketingové zastoupení toho Jirky Procházky. Společně samozřejmě budujeme nějaký další projekty, BP Store, e-shop prostě s jeho nějakým merchandisingem, vybavením na MMA a tak, na Dace. BP Foundation, kde zase trošku pomáháme jak bojovníkům, který nemůžou bojovat sami, takže nemocným dětem ale i těm zdravým, kterým pomáháme v nějakých kariérách, v těch bojových sportech a teď ještě letos přibudou nějaký další takový jako mikroprojekty v tomhle nadačním projektu, takže, takže to jsou asi tyhle dvě věci hlavně. No. Super. Já jsem tady měl další doplňující, kdyby náhodou ani i, i, tady tohle zmi to, bych si netrápě. tam, tam už bylo ještě kdo tě baví a co tě živí, ale to beru, že částečně jsme zodpověděli. Je to tak v podstatě, no? uh, Já jsem si řekl, že náš jako podcast, tenhle rozhovoru. Uděláme tak, aby jsme na začátku nějakým způsobem přesně dali ty indicie, o čem to všem bude, ale pak bych chtěl opravdu projít jako celou tu kariéru od samotného začátku až, až, až po teďka. Ale mám tady takové otázky, které právě můžou zasáhnout do jakékoliv oblasti. První z nich je uh, tvůj nejoblíbenější nebo nejoblíbenější zážitky z tvého právě jako toho kariérního života. Co si tak jako vzpomeneš u téhle otázky? Jaká, jaká, jaká chvíle, jaký moment to je? Hele, je jich jako milion samozřejmě, ale jsem na to jako ready. Takže jeden z prvních je, když skupina PSH a její členové, včetně nějakých členů, ještě jejich tenkrát možná neexistujícího, nebo už existujícího labelu Big Boss, házeli na smíchově, parobkovi, vajíčka, rajčata a já nevím, co všecko. A z toho vlastně vznikla nějaká moje historka, kterou říkám všude. a už se mi míkám, už jsi že vždycky poslouchá nějaký podcast se mnou a zase mluvím o tady té historce. Ale je to nějaký moment, který mě v té jako kariéře pak jako někam nasměřoval, dostal k nějakým lidem v tom repu a tak dále. Takže to je i někde na YouTube a je to fakt zábavný, nevím, z kterého je to roku. Ale, ale jako dělo se to. Oni pak nějakou část zavřeli. A pak je zase pustili, protože tam je jako legendární věta, že, že policajci zjistili, že jako zavřít někoho za to, že hází zeleninu do vzduchu, je takový jako nemožný. <laughs> Takže to, pak je to určitě nějaký momenty z ediktu, kdy asi zmíním desítku, což byla malá sportovní hala, kde v podstatě přišlo nějakých skoro 4000 lidí a no. když člověk potom jako je v té hale a vidí tu energii, co se tam děje a, a, tak se jako na chvíli zastaví a dívá se. Já jsem to dělal často, že jsem se šel jako podívat do těch lidí až třeba dozadu a tak jsem jako pozoroval spíš, co se tam děje na těch mejdanech. Tak to byly určitě momenty, které jako asi nikdy nezapomenu, jak to jako celý tepe a funguje a svítí a bliká. A je tam prostě několik tisíc jako šťastných lidí v tu chvíli. Že? A pak samozřejmě být v kleci po titulovém zápase UFC. No, to je jako věc, která, která se doufám, ještě několikrát zopakuje, ale tak když je něco poprvé, tak je to samozřejmě jiný, že? jiný, jiný takový pocit. A ještě po takovém zápase, no, který samozřejmě mm, ta UFC a MMA a, a, a bojový sporty veřejnost trošku možná vnímá jako jeden z nejlepších zápasů v historii. Jako. A... Bylo to, bylo to fakt dobrý. No. <laughs> I ta se musela být čekal jsem, že, že to bude jako jeden z těch momentů, který vypíchneš, protože... Možná trošku byla škoda, že to bylo v tom Singapuru, protože přeci jenom uh, to byl že ho, Brazilec a Čech mm. v Singapuru, ale... <laughs> mm, ale bylo to neuvěřitelné. Bylo. To je krásné. Jako Myslím, že ti všichni závidí, že tohle, tohle zažiješ. To nedělejte, hlavně nezávidíte, to je to nejhorší. <laughs> ne, ale ta euforie musela být neuvěřitelná, hlavně když jako si z toho týmu. Ale k tomu se ještě dostaneme. Mám tady, nevím, jestli tím, jak z úvodu řekl, že život a práci moc nerozděluješ, tak tady máme otázku největší životní zážitky. Tak jestli by se to lišilo, nebo jestli bys asi vypíchnul třeba tady tyhle tři. Ale zážitky, já byl malý, ale. Uh, a tolik jsem si to neuvědomoval, ale máma prošla nějakou jakoby nemocí, asi to můžu říct jako leukémii. A tam to má takový proces, že ten člověk před tou transplantací, tý kostní dřeně, která tě z toho jakoby vyléčí, nebo vyléčí, tak když se to povede, tak je zavřený vlastně jako v pokoji a tam. V, aby se k tobě nedostal vlastně žádný jako vir jo, z běžného prostředí, aby tě to vlastně jako nezabilo, protože ta tvoje imunita je tak oslabená brutálně. A tam si jako pamatuju, já si myslím, že mi bylo třeba 10 nebo něco takového, že jsem se na ní jako chodil dívat. Jo, a že jsem normálně viděl jako svoji mámu bez vlasů, jako ve skleněné takové místnosti a, a, jenom jste se bavili přes sklo nebo to už dneska nikdo nebude chápat, ale dřív byly takový telefony, vypadalo to jak pevná linka, byla to dětská hračka a bylo to kabelem z místnosti do místnosti. Jo? A když před 30 lety, když já byl malý, tak to byla taková jako zábava, že jsi se jako volal, ale vlastně jako jenom z místnosti do místnosti. Tak tím jsme se jako bavili takhle přes to sklo. No a pak, když se jako vyléčila a všechno dopadlo dobře, tak to si myslím, že je takový jako hodně silný zážitek. Wow. Jako životní, jako že, že když se budeme bavit o životě, No, takže pro mě je to vlastně je jako veselý, aby to nepůsobilo nějak blbě, takže, takže to. A jinak asi jako to UFC, no. Pak, pak ještě jeden řeknu, který je takový hodně silný pro mě, že táta mi někdy v roce taky asi 2000, třeba nebo něco takového, koupil na Vánoce skate ze skate shopu. Jo, a teď já do té doby měl takový ty jako z těch sportů, prostě za pár korun, on se to rozbilo, člověk skočil z jednoho schodu a to se celý rozpadlo. A, a že on tam sám šel, má to jako absolvoval, to, ono to dřív bylo takový, že, jako, že on tam prostě všem tykali a bylo to taky hrozně free a vůbec jako bylo to hrozný vlastně z toho jako dnešního nějakého zákaznické služby v obchodě, ale nějak to fungovalo a, a, on tam šel celý, jako to koupil a já to vůbec netušil a vlastně jsem to jako dostal. A ještě si tu, že bylo teplo, takže já jsem na ten štědrý den ještě jezdil na Wow, to tak je to je takový jako životní. No. Uhum. A pak asi to UFCčko teď s tím Jirkou na poslední, uhum. jako takový nějaký ten. Super. No jo, krásné, krásné. Mám, mám tu otázku, uh, uh, chtěl jsem právě tyto otázky mít, abychom si udělali přesně na začátku už jako obrázek nějak o tobě a zatím se to daří, ale mám tu otázku, která je většinou těžká odpovědět, protože mm -hmm. Češi se, že jako ne tak moc oceňují, uh, a, a ještě k tomu závidí, ale na co si za svoj jako kariéru pracovní nejvíce hrdý? Co, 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 se ti vybaví jako projekt, na kterém si dělal, který jako si řekne, že tohle jsem dělal, na, na to jsem fakt jako hrdý. To se mi povedlo. Ale já jsem asi na všechno. Jako. Mm, v tom smyslu, že mm, se to jako povedlo. Víš, že... Mm, že i to, co se nepovedlo, takže tě to jako dost naučilo, mm. ale jako když. Na co se žrdej ty jako ve své kariéře? Já to mám jako že asi ten začátek, že jsem vzal jako tu tu jako v vozovkách odvahu a že jsem si troufl na to, že jsem vůbec nějaké jako podnikání začal, hmm. ale to není odpověď, která by mi stačila, kdyby za něj odpověděl. Ne, Takže ne, taky, to chápu, taky, taky, já jenom taky jako se spíš ptám jako co tam hledáš, že bych ti úplně potřeboval zkoušet, já, já, ale... jsem, já jsem spíš jako chtěl slyšet nějaký asi jako projekt, jo, protože cílem je, aby jsme řekli, já nevím, aby tady třeba zazněla, já nevím, že jsi dělal kampaň pro Havanu, jo, nebo prostě hmm. uh, byl u uh, několika zajímavých osobností v rámci České republiky historie, protože několikrát už zaznělo, že, že, že umíš udělat třeba slavného ka, ka, každého slavným a tak dále, tak jsem přemýšlel jako takový projekt, který se tam to sedlo, prostě fungovalo to a povedlo se nám jako tady ten projekt dotáhnout jako do konce. Já projdeme ty projekty, takže posluchač pochopí, proč nevíš. Jako, co já to, to chápu, no, akorát já to takhle moc jako nevnímám, víš, nebo že jako těžko se mi vybírá něco, jako když spíš podle mě je to jako o mně. A přesně máš pravdu v tom, jako, že jako, vyhrnout si ty rukávy a vlastně něco začít. Což je jako jedna věc, ale sám víš, že to těší je to jako v těch prvních, a ne ani prvních, ale v těch v podstatě každodenních je asi silný slovo, ale každoročních bolestech jako nehodí do koše. Že? Mm -hmm. a, no a to je to podle mě, jako co, co, je to nejdůležitější. A pak taky já jako říkám takovou věc, že vlastně jako každá věc trvá 10 let, než fakt jako dává smysl. Jo? A to je fakt dlouhá doba. A většinou, a většinou na této tý, na týhle desetiletí době se na to vykašleš. Protože je tam tolik těch jako pádů a, a, tak. A že člověk, když si dá nějaký téma, jo, že všichni by vlastně chtěli všechno hned. Furt, a to je hezká nikdy jsem to neslyšel. Jako, no, ne, už, tak jak dlouho jako makáš? Jako. Zatím, za zatím je to 8 roku, no, ale jako by začátky už byly předtím, takže no. už, už, jsem jako Takže uvislí, tam někde, a teď se to ne, tak jako láme, ne, že už to vlastně asi dává smysl. Ale no, a... to má jako, že za, ještě si můžu říct, za dva roky to bude dávat všechno ještě větší smysl. No, ne, zem, a, je fakt... Vlastně. a je to tak, jo. A takže každý si veme, že o téma, začne na tom jakoby dělat, a teď samozřejmě jako strašná část, jako v prvním roce na těch všech si vyláme zuby, vykašle se na to. Ale je to deset let. Jo? A teď všichni, že jo, teď se objeví nějaký nový interpret třeba. A všichni no, ten je tady jako chvíli, to je super, já říkám, jak chvíli. Jako když jsem ho poslouchal před osmi lety, kdy ho nikdo neznal. To, že teď najednou všichni z toho začali vnímat, OK, ale, ale tak to nefunguje jako ten svět, že jo? to prostě fakt trvá. Takže, takže to, no, hele to vytrvání, jako to vytrvání a a nebo prostě včasný odchod z něčeho, co, co už jako necítíš, no, což je třeba ten Mac. Jako. A podívej se, jako, kam se to celé jako, jako, pozvedlo. Že? Já, já to tam mám v plánu jako rozebrat, protože mě zajímá, jako vlastně v jaké fázi byl Mac předtím, než si, odcházel a tak dále. A určitě jako teď, teď jde o nich slyšet brutálně. Vím, že už předtím to jako mělo hype a že tam vznikalo také spoustu zajímavých mediálních jako osobností a tak dále, které se potom chytly. No, takže... Všechny vlastně. No, k, tomu se, k tomu se dostaneme. nicméně teda jdeme na ten úplný začátek. První věc, kterou máš na LinkedInu, tak je Hugo A je to pět let. Co bylo, jak se vůbec k tomu jako přichomejtl? Co, bylo tvojí roli tehda a proč vlastně? Ten lásku k repu nebo hiphopu si zmiňoval, takže to je to tak, no. Hele, Hugo a James Cole a kapela Supercrew je prostě pro repového fanouška v Čechách něco, co jako neoddiskutovatelný v tom jako formování té scény. Jo. Takže pro mě jako celoživotně, dobře, celoživotně ne, ale třeba od nějakých, já nevím, devíti, desíti, kdy jsem to nějak začal vnímat, tak byly jako bozy. Jo. protože jasně, všichni jsme poslouchali péza, India, Vič, divoký západ, chaos, ale oni najednou jako přinesli něco, co vůbec nikdo nečekal, že se může stát, jako, nebo že vůbec takhle ta forma může vypadat. Takže jsem k ním vzlížel jako od toho dětství. Uh, pak tady se dostáváme teda k té historice, kterou furt opakuju. Uh, kluk, který prostě je o trochu mladší, bydleli jsme spolu na sídliště na Jižáku, jezdili jsme spolu na skateu, začal repovat. Byl skvělej, nebo je vlastně skvělej a uh, dostal se tady k těm jako velkým osobnostem. Já jsem mu začal pomáhat s nějakýma věcmi, protože jsem miloval tu věc, ale jako bohužel repovat, psát texty, ani dělat hudbu jsem se nikdy naučil, nebo není to úplně v, v mých uh, mozkových silách. Mm. Takže jsem mu toho chtěl být, tak jsem si musel najít tu pozici, tak jsem si ji našel. Zase jsme u toho, jako vytrvat a každý si najde to, co, co má rád, ale, musí, ale bolí to. <laughs> a Dostal jsem se k, nebo a on, se dostal tady k těm lidem, oni hráli nějaký feed na první desku, my jsme spolu začali dělat prostě nějaké ty klasické věci, koncerty pořádat, vyrábět merch a tak dále. A pak jsme nějak měli dělat další koncert a právě přišel Hugo říká, Hle, já bych měl, chtěl slavit narozeniny první svého labelu, Hypno 808 už tenkrát. A uh, tak to pojďme spojit, udělejme to jako větší, nedělejte to, to menší, protože jsme to měli na plánu v nějakým menším klubu a tak. A udělejme to velký. No a pak odjel nějak do Větnamu, já jsem to vlastně celý zařídil, tenkrát to bylo v Meat Factory, udělali jsme prostě k, křestý desky toho mýho kámoše. Tady jsem mne Marat, že jsem to tady nezmínil, abych se dostali do kontextu. A uh, dopadlo to dobře. A on mi pak vlastně nabít, jestli bych nějakým způsobem nepracoval vlastně pro ten label. Zase, z nějakých takových těch jako produkčních, manažerských, manažerských věcí. Pořádali jsme ty koncerty, dělali jsme si je sami, bukovali se tour, prostě klasický takový ty věci, co se dělá kolem té hudby. A pro mě to byl splněný sen, jako v podstatě, mm -hmm. no. Prostě Pít u mě... něčeho, co tě fakt baví. A co no, baví. ale hlavně jako u někoho, koho jako Obdivuješ. Teď se přiznám, že nevím, v kolika to přesně bylo letech, ale který ho jako deset let plus určitě jako poslouchám a je to pro tebe takové to jako božstvo na koncertu. A nejednou sedíš vedle něj a vlastně jako spolupracuješ s ním. Super. Takže to byl takový jako nějaký start do toho, a nazveme to asi show business, klidně. A co tě, co tě to naučilo? Já tady, tady, jako podle toho, co jsem tady já našel, tak to bylo jako tři až pět let, co jsi byl součástí a co, co jsi z toho vzal, co ti to no, Asi úplně všechno mě to naučilo. No. Jako naučilo mě to v, uh, zahodit ego v tom, že uh, ty pracuješ pro někoho, kdo už má hotovou kariéru, kdo jim nějak má nastavenou mm -hmm. a ty, protože jsi byl prostě deset let plus fanouškem, tak víš, že to funguje. Takže uh, zahodit to v tom, to je jako vždycky nejhorší, jo? když někam přijdeš někdo ti řekne, no já si myslím. Jo. ty mu řekneš, ale proč? Jako, tak jo, teď jako, máš k tomu tom nějaký data, nebo máš nějakou historickou zkušenost, přesně to dokážeš jako, ukázat, no to proč, no. Hmm, to ne, já si jenom to myslím. Jako. Jo, tak tam je to, jako Takže to jako nemyslet si, ale vědět, to bych doporučoval, že si všichni zapíšou, že je to si, fakt důležitý. Něco se říká. Myslet znamená. No, přesně tak. A je to tak. Takže jasně, nějaké věci jdou v plánech a myšlenkách jako dělat na této bázi, ale pak, když má do něčeho jít, tak je potřeba lepší vědět. Takže jako v tomhle zahodit to ego. Jo, hmm. že, že jako ne, že myslet si něco, že by šlo líp, ale buď to vědět, protože, anebo, anebo prostě to dělat, protože už to nějak funguje. A, a, tam jsem vlastně začal jako všechno no, zkoušet. To znamená takové ty jako komunikace s klubama. Jo. To je kapitola sama pro sebe, protože to většinou vlastně nějaký takový jako zajímavý lidi z devadesátek, který vydělali nějaký peníze různýma způsoby, a mají nějaký diskotéky a kluby po té republice v těch malých městech třeba. Tak. <laughs> nebo, no ty se směješ, tam u vás taky bylo spoustu příběhů s těma klubama. <laughs> no to je zajímavý město i tady z toho pohledu, takže, takže tam taky si to pamatuju, že to bylo různý. Jo? A nebo um, to pořádání těch vlastních akcí, no prostě to taky jako jsme si nějaký dělali a poměrně je veliký. Takže já si myslím, že vlastně do toho nějakého mindsetu, co, kam se člověk dostane za, tu, za ty roky potom, tak mi to dalo ten jako fakt dobrý základ a vlastně všeho. A hlavně von, jako ten, ten, Honza je takový, že, uh, že on má jako, jako image, která nějaká je, ale ve finále uh, potom jako ví ty věci. Ví, že to není takový jako umělecký, ale že i jako by ví, prostě, že se s tím dalo řešit vlastně všechny ty věci, ty aspekty. Jo? Že někdo je víc jako že umělec a vůbec nechápe čísla, vůbec nechápe data, vůbec nechápe, že nějak ty věci fungují ale prostě nějak, já nevím, zpívá třeba nebo dělá nějakou tu uměleckou věc. Ale ten, ten, ten tox má prostě v obě ty roviny. Jo, že on má jako jasně, je umělec, reper prostě stoprocentně a tak, ale zároveň uh, jako rozumí a nebo chápe i, ty, i takovou tu víc jako... Nevím, jak mám to říct, ale říká jsem nějaký ty tabulkový lidi. No, ně, víc, no, Jako, no, to tak, to tak, business tak, No, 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 tak, tak, uh, takže to byla super škola. Jako já na to vlastně vzpomínám hrozně dobře. Ty, ty, chtěl jsem to jako otevřít až později, ale tady, když to otevřel vlastně toho člověka a to ty s tím pracuješ, jo? protože se ti podařilo nejen jako z jednoho člověka jako, nebo minimálně dát podhoubí tomu, aby pak jako byl z něho člověk show business nebo člověk, který je jako, známý a populární a tak dále, tak uh, tady zřekl, že jako nějaká ta umělecká tvář a pak pak něco. Já to beru jako nějaká persona, nějaký hmm. ten personal brand. A pak jako ten člověk. Jak často v show businessu si myslí, že to jako rezonuje. Že je to jako rýdo člověk jedna postava tady i tady. Jako, jak, jak moc často to bývá spíš jako nějaká ta určitá jako role, která se musí dávat jako ven, než naopak ten člověk? Ale to je vždycky, ale já si nemyslím, že to je v takovém bym jako významu. Ale. Když um, teď to znáš, ty, když já nevím, jdeš na biznis jednání, tak vlastně jsi taky v nějaký roli trochu. Já, já. Jo, nemůžeš tam dělat nějaké věci, že jo, který jako s kámošema v pátek večer pak jako děláš třeba, jako když si dáš tři piva a otevře se ti jako trochu víc mozek a najednou jako jsi uvolněný. Takže jsi v nějaký roli. Takže, takže hm, jako já chápu, kam ti míříš, ale hm, podle mě, jako, když seš jako slavný v show businessu, tak to jako bez toho nejde. Jasně, jsi jako autentický a tak, ale uh, ono se to vždycky říká takový to, že, jo, že, je třeba někdo jako gangster, ale pak jako v reálu na blízký a s hodně blízkými lidmi je to hodný kluk. Mm -hmm. jo. A teď jako je to role, a nebo je to jako, že on fakt takový je? Co z toho je vlastně role? No. Mm. Jo. takže to je jako velký téma, až skoro bych řekl filozofický. Ale mm, spíše podle mě trošku problém, kdy se to jako rodí, ta hvězda. A já mám na to vždycky takovou jako větu, že mm, každý, jako jak se stává slavným nebo stane slavným, tak ho to nějak sežere. Mm. A, nejhor, jako, a důležitý je jako, jak moc a na jak dlouho. Jo, protože někdo to jako ustojí poměrně rychle a vrátí se zpátky nohama na zem a někdo si prostě lítá na tom v obláčku a nedá se s ním vlastně řešit nic a myslí si, že už jako je obrovská hvězda a superstar. A že už ani ty nejbližší nemusí poslouchat, protože ví všechno nejlíp a tak. A to je šílený. To je potom jako strašně, strašně těžký, protože s tím už pak nejde pracovat. Jo, jako když bys si s ním chtěl pracovat jako v rámci toho biznesu. No. Teď mi jenom napadlo, ale nechci, aby to byla jako nějaká drbárna, ale si na nějaký odstrašující příklad, který třeba i možná jako byl jako veřejný, jenom, nebo co, co, se ti vybaví, jako to, kdy někdo to prostě nezvládne. Ale tam je podle mě nejhorší to, že uh, ta veřejnost to jako by nepozná. A on to vlastně nepozná nikdo, protože když ty lidi. Um, myslím si, že dobrý příklad může být to, když vidíš někoho, kolem, něj, kolem koho se jako hodně mění třeba lidi. Jo? Že to s ním jakoby nevydrží. Jo? Takže jako hele, příklad. Já vlastně ho nevím, protože já naštěstí, když jsem mě, jako, měl na začátku z někoho takový pocit, tak se s ním nebavím a víš, jak to je s mozkem. Ten jako zapomíná na ty špatné věci, takže to mm. úplně ne. Ale vím, a to, co jako je jasný, že to jako často je problém. Že to jako často ty lidi jako nezvládnou a fakt si jako uletějí na, nějaké nějaký vlně a najednou se za pět, sedm, deset let ohlídnou a nemají nikoho, jsou někdy sami a prostě je to jako pro ně těžký. A pak teprve začínají řešit, jako, proč a tak. Ale um, já, já, já. Jako ty lidi kolem mě nebo takhle víš, že jako ne, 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 nedokážu ti jako vytáhnout, jako že bych takhle ukázal prstem a řekl bych jako hele super, ale už ho nikdo nevím, se na něj nedívejte nebo neposlouchejte, je to úplně blbec, jako. To na to naštěstí mám jako štěstí, že když ta třeba jako období bylo, protože říkám, to se stane vlastně na chvíli každému, tak rychle skončilo, anebo, anebo a nebo možná to moje zrcadlo je tak veliký, který jim pak nastavuju. Jo, já mám takovou oblíbenou větu, když se někdo jako zblázní tady lokálně, říkám, tak do dráždan. Je to hned za hranicama. A jestli se tam s tebou někdo bude fotit na ulici, tak si slavný. A jestli ne, tak už. Tak pojďme zase zpátky. No. Jo, takže ta je dobrá, protože to je jako dobrý jako reality check, že jo. jo. <laughs> je to fakt kousek. V, v, v rámci toho, tak jako by po, po, éře s Hugotoxem a tak dále, tak tam právě byla třeba i spojení na chvíli v rámci některých kampaní s Terry Hodanovou a Johnny Machet. Udělali jste spolu i ten slavný vánoční song, který má neuvěřitelné views. Ale tam tenkrát to jako. Hele, to je třeba projekt, který se vlastně nepovedl. <laughs> – Ale má 25 milionů na uči. Ne, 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 to nemyslím, teď přímo ten letrek. Ale ještě jsem na navázet, že tam my jsme vlastně udělali uh, fame team, mm -hmm. který pak nakonec nikdy vlastně jako v té formě, který měl být, nevznik. Ale to byly jako čtyři obrovský influencři, nebo jako lidi ve veřejném prostoru, měli být, nebo jako byli, ale jako měli být v tom týmu, nebo tak jsme to pojmenovali. A ještě to byly páry. No. A... A já už jsem pak na to, jako myslím, právě nějakou tour, která měla být taková jako um, zábavně hudební, že prostě by tam byl nějaký stand-up, nějaká písnička, něco. A, a už se na to scháněli partnery a tak, a pak to schořilo na nějakých samozřejmě vztahových věcech. Ale, ale no, to, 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 myslím, že jsme se na začátku bavili o tom, jako co nějak se nepovedlo, nebo jestli si na něco vzpomenu. Hmm. Tak tohle třeba mohlo být veliký, a to se nepovedlo. No. To, se, to ani nezačlo, takže ono se to jako hned brzo utlo a, a neřeknu ti ty další dva. Jo, jo. <laughs> já jsem to cítil, ale možná pamětníci budou tušit. Je, ne, já měl jsem jeden nápad, ale tak nebudeme to. Ne, nebudeme tak rozdělat. protože ty ostatní dva už jsou jako, že, ty dva si řek, a ty ostatní dva už jsou úplně jako den v nějakých těch sférách uměleckých a tak, tak asi už to nemá smysl jo. spojovat. V roce 2014, což bylo v tomto období, tak si založil svoji agenturu. Čím se vlastně... yes, budeme mít výročí 10 let. Teď. No, no, to je pravda. S čím se vlastně jako zabýval na začátku 10 let. Čím se stále zabývá? No hele, byly velký plány, tak jak to bývá. Další samozřejmě krásná poučka je, že udělej si plán a Bůh se ti vysměje, byť já jako asi někdo, kdo vůbec žádný věry neřeší, ale tady mě jako baví, že to je takový jako ze života a praktický a faktický hlavně. Um, ale já jsem chtěl jakoby bukovat ty lidi. Já jsem tím, že jsem udělal nějaký jako portfolio nebo prostě nějaký kontakty v těch podnicích a klubech díky tomu Toxovi, tak jsem sehnal ještě jednoho kámoše, který taky dělal nějaký koncerty a říkali jsme si, že hele, dobrý, tak uh, ono to je vlastně jednoduchý, budeme mít tady, já nevím, 50 lidí, který budeme bukovat do těch klubů, budeme si to mít nějaký fíčko a pojďme to udělat. Jako... Takže že, bys, že že, tvůj cíl na začátku bylo, hele, máme tady vlastně portfolio jakoby umělců. Ne, nemáme, ale zastupujeme... pojďme ho najít a budeme je prostě zastupovat. Mhm. Jo. Jasně, nějakých pár jsme měli jako kolem sebe, ale pojďme to dělat. No a jako hodně rychle jsem zjistil, že to úplně není to, co bych chtěl dělat, protože to není ani tvůrčí, ani kreativní a je to jenom o jako přemlouvání a volávání nějakých opět těch jako prapodivných majitelů klubu z devadesátek nebo diskotek a, a přemlouvání je, že zrovna tady ten interpret je super a že by teda za něj měli zaplatit tyhle peníze a tak. Takže um, no a pak se to vlastně přetransformovalo víc k takový jako asi marketingově reklamní že když to nazvu. Dneska už v podstatě, v, jak se krásně uh, agenturně říká, děláme tu 360. Mm. <laughs> mm. jako uh, děláme všechno od výkonu přes uh, influencery až po kontentové uh, věci a tak dále. Takže Hmm, to jsem ani nevěděl, že vlastně jako jsem si představoval, že tam máš nějaké jako PPC, jo, takový... jo, jo, no, všechny, vlastně všechny ty aspekty ty jako 60. dnešní moderní reklamy, tak, tak, nějakým způsobem pro nějaký klienty furt děláme, pro někoho všechno, pro někoho nějakou část, ale um, je to spíš zase, že to že vykrystalizovalo z toho, že jsem to prostě potřeboval. Mm -hmm. jo, že jako že furt za mnou někdo chodil a říkal, no my jsme chtěli tohle a tamhle to. No, Takže od bukování lidí, který jako velmi rychle skončilo, protože to vůbec nebylo jako pro nás, ani pro mě, tak jsme to jako uh, takhle jako uh, poslali sem. Za těch deset let, jo, On, teď jsem to jako zkrátil, kdyby to bylo mm -hmm. jako ze dne na den, ale ne, to samozřejmě byl nějaký vývoj. A, a, a právě s Vaškem, se kterým to máme od začátku, tak uh, jsme tak jsme, uh, tak slavíme 10 let teď. No. Takže až letos, že to začne dávat smysl vlastně. <laughs> Doufám. <laughs> A pak zase vy, vy zdroj tvého LinkedInu, kde toho je opravdu hodně, tak tam v roce 2015 a 2019 bylo, že teda kromě toho, že jste v 2015 vydali i asi celou desku s uh, Johnem Mach, Machet, myslím. Yes, jo, jo, já jsem nějakou, chvíli, nějakou chvíli se taky o něj staral. Uh, bylo toto to období, kdy vlastně jsme jako udělali desku jeho. Uh, nějaký klipy, takový ten legendární s Babišem, uh, což byl takový trošku jako vlastně dis. Uh, dost lidí to nepochopilo, že to schytali nějaký hate uh, a tak dále. Že, že, to byla parodie tenkrát na nějaký tyho billboardy a takové věci. Uh, ne, že bychom byli jeho fanoušci, ale říkám, jako, že to je fakt zajímavé, jak vlastně nějaký ty uh, skupiny některých lidí to prostě jako vemo úplně jinak. Um. No, to byla spolupráce, že ještě se jako vlastně s Ondřejem Brzo Bohatým, což bylo taky takový jako zajímavý spojení, co se nám povedlo tenkrát dohodnout. A, a, to bylo super zase, protože on zase přesně, to bylo tak, že on chápal obě ty stránky ty věci. No. To znamená, jako, že, že on dneska už není, ale vlastně tenkrát byl umělec ale zároveň chápal i to, že, to, že je zatím nějaký biznis a tak dále. A, myslím si, že vlastně to chápe jako celou dobu dost dobře. Čas, že to taky dopadlo, že už teďka je hlavně marketák. Že to je. Přesně tak. No. Takže, um, takže jo, no, to, bylo, to, bylo, tady to období, kdy jsem jako jednoho z nějakých svých konů, když to tak nazvu, měl, měl jeho. No. Mm -hmm. Uh, je, je, tam období, kdy jsi dělal uh, pro snapbacks? Je tam něco, co bys tam vypíchl z toto období, nebo zase, co jsi z toho odnesl? Hele, odnesl jsem si z toho, jak může být jako módní biznis, nebo jak funguje vlastně jako móda ve vlnách. Jo. Tam na tom začátku vlastně skončily skatechopy, úplně na, nastoupily tady ty jako streetwear, fashion, prostě obchody, Kdy když jsme začali to dělat, tak vlastně ještě neexistoval foodshop, což je úplně neuvěřitelný, že jo? tam, kam se to vlastně posunulo dneska. A, a byla vlna, kdy ty lidi byli schopní prostě kupovat si jako ty trošku dražší věci a docela ve velkým. To znamená, dokázali dát za tričko 1000 až 2000 korun, za mikinu 4 až 6 a za tenisky 5 plus třeba. Více, více, 15 ještě k tomu. No, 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 tak to byla tahle doba a, a pak najednou jako skončila nějaká vlna, tam to jako nedopadlo vztahově úplně celý. Já jsem z toho teda odešel jakoby včas, ale nedopadlo to vztahově a nedopadlo to ani tím, že, že uh, najednou že se ještě i jako kolem toho vyrojilo spousta těch obchodů, ale ta vlna zase vlastně upadala. Jo, ta vlna upadala někam k tomu, že si radši koupím jeden kus jako high fashion mikinu za 20 a k tomu se obleču jako za pár korun ze Zary nebo z H&M. A ještě teda si vemu ty tenisky jako za těch, já nevím, pět. Takže, takže, to mě naučilo hodně. No. A zase mě to naučilo strašně moc marketingu. Naučilo mě to, to že uh, musíš být jako aktuální. No. Jo, já nevím, vzpomenu na dobu jako Pokémon Go, jako, jo, kdy si celý jedno léto všichni chodili po Praze a hráli Pokémony. A my jsme k tomu začali dělat nějaké prostě eventy. A já jsem měl až takové věci, to, to, asi nikdy nezapomenu, jako přici nabít telefon, jako, jo. když chodíš po Praze a vybiješ se ti k nám jako, a takovýhle jako normálně aktivace. <laughs> Takže to mě to naučilo, no. hodně práce s influencerama, s různorodejma, tak no, jako super doba. A myslím si, že když jsme otvírali ten obchod, tak uh, i z toho dostali, jako bylo nadšených. A vím si, že nám tam tenkrát prošlo rukama vlastně zase všichni, jo. Že jo, jako celá ta repová scéna. Uh, na tom začátku prostě, kdy jako najednou se začaly vozit ty čepice a všichni chtěli ty šlotovky, jako, protože to tady nebylo, že, jo. A, a jo. tak no, super, super doba. V roce 2016 založil s The Mac Media, nebo The Mac. Co tě k tomu vedlo, s čím jsi do toho šel a jak, jak jako ty, vlastně ty jsi to měl až do roku 2021, kdy jsi to prodal. Mm -hmm. Takže pět let, jak, jak to zpětně hodnotí, že teda co tě k tomu vedlo? Založit médium vlastně. Vidíš, jsme zase u těch deseti let, mm -hmm. že klukům už to začíná teď dávat smysl a jsou někde na nějakým taky necelým osmém. Uh, hele, mm, já jsem měl dlouhou dobu v hlavě, že chci udělat jako médium pro mladí, protože je to úlet, ale food do dneška nejsou v Čechách média. Mm. Prostě, Tady jako média pro mladí, všechny, jakýkoliv rázu bys počítal na prstech jedné ruky. Můžeme to udělat. Je... Fresher, Demek, Primakul, očko, Hey Fomo. Hey Fomo mi no. A asi už nic jiného nás nenapadne. Asi, asi ne. A to bych no. tam nezařadil ani to Pima cool. to je jako Vidíš, to že, no, že, že jako je. Já jsem vzpomínal aspoň na jednu telku, aby tam byla nějaká. Hmm. A, a, a že to nosné médium budou zprávy pro mladý. Jako furt jsem si říkal, sakra, když, tak když fungují prostě jako televizní noviny každý večer, tak proč nemůžou být jako televizní noviny, ale kde bude jako jaká vyšla deska repová a jaký vyšly tenisky a to. A co se děje v pátek prostě na Mejden. Za v Praze nebo v Republice. Chodil jsem do jednoho velkého mediálního domu asi rok, kdy jsem se jim to snažil prodat. Ten na začátku, nápad? Předtím ještě, mm -hmm. před ještě. A To se nepovedlo, bylo moc brzo, si myslím já, protože je vtipný, že ten stejný mediální dům teď jeden z, těchto, z těch pěti projektů má. <laughs> Takže zhruba si po nějakých sedmi nebo osmi letech to vlastně jako udělali, to, co tenkrát já už jsem jim jako říkal, pojďme udělat. A na jedné takovéhle poradě, kdy jsme seděli na tou senovážnou, tak tam v podstatě bylo několik subjektů. Uh, Snebex.cz jako za kšeltovky a za oblečení. Senovážná 6 byl ten kamenný krám, který uh, byl na té senovážní ulici, který je tam teda do dneška. Uh, kdo má rád čepice, choďte tam, je to fakt skvělý, kluci jsou bombastický. A tehdejší Street Sport Line, což byla slovenská firma, která prodávala dlouhý roky předtím tenisky. Tím, že ty dva subjekty se nějakým způsobem spojily, aby byl celý sortiment na tý senovážný 6, tak před otevřením se tady to stalo. To znamená, na tý senovážní 6 v podstatě fungovaly dva subjekty. Snebek CZ za ty, za ty jako oblečení, hadry, čepice a Street Sport tenkrát za tenisky. Šla se společně takhle nějaká cesta a dostali jsme se do bodu, že chceme jít do Evropy. Že chceme udělat to, co je v Praze jako kamenej k nám a ty dva e-shopy, takže chceme ho spojit, udělat něco, co se jmenuje, bude jmenovat The Streets. To bude e-shop nad nad těma jejich jako lokálníma dvoma e-shopama, nebo lokálníma Čechy Slovensko. A že budeme jako na, na toto jako evropský znáš to mutace a takové ty věci. A že budeme otvírat ty obchody, a že to bude celý do streets, a že vlastně na každý, v každém tom městě, Vídeň, Berlín, já nevím, Varšava, cokoliv, tak se to bude jmenovat jako lokálně podle té ulice a čísla. Jako tady bylo nová 6, takže to tam bude prostě něco. Mm. Ale celý jako brandově ta věc bude do streets. To jsme měli připravený už a měli jsme k tomu logo. A to logo, vlastně začalo na News from the Streets. Uh -huh. To byly první zprávy, že které byly na Megu jako pořád. A tam bylo to logo v tom intru. A to nikdo dál, nevěděl. To dál. já jsem si jenom připravoval půdu, že to jako takhle rozjedeme a já už těm lidem jako budu, dávám nějaký jako ne nápovědy, ale takový to. Znáš to, že už pak máš pocit, no, že jsi to právě. někde viděl. Uh -huh. Tak. A že uh, vlastně budeme investovat do svého média, protože jsme si namalovali takový jako nohy nějakého domu. A jedna z těch jako biznisových nohou bylo, že jako, tak buď budeme tady platit nějakým těm médium, které jsme se tady vymenovali, které vlastně neexistují, a budeme ty peníze, které bychom jim dávali, budeme dávat do svých a zkusíme ho vybudovat. Tak to byl ten důvod. A já říkám, no super, tak já už tady vlastně plán mám, nějaký nápady jsou, tak to jdeme dělat. Vlastně, jo. Takže já už jsem totiž předtím nějakou dobu chodil vlastně s tím nápadem do toho. Takže se to takhle potkalo a uh, no, a tím to vzniklo. Myslím, že byla ta otázka, jak to vzniklo. Víc. Jo jo jo, ne, to bylo důležité, protože ale ono to zase. jako vlastně celý pak jako byl ten důvod, protože jo. kdyby tenkrát nebyla senovážná, kdyby jsme neseděli nad tím jako co jak s médiama a jak budeme utrácet za PR a tak dále, tak by to asi nikdy nezačlo. Hmm. No, takže já jsem byl ten výkonej uh, a v té funkci takový jako jo, rozeď to, zařiď to, udělej to. A kluci, vlastně, kteří měli se novážnou, uh, Dušan tenkrát s Petrem, za ty dva subjekty, o kterých jsem mluvil, tak uh, byli ty investoři v podstatě. Jum. Nebo respektive to bylo jako v rámci toho projektu, jako na mediální budget, když to řeknu. Ja, ja. Proč jste se to rozhodli pustit dál? Uh, nevydrželi jsme jako těch deset let. Ne? <laughs> ne, hele, myslím si, že za to mohl covid hodně, protože, uh, nebo takhle, s tím projektem, o kterém jsem mluvil doteď, tak jak jsem pak říkal, vztahově to tam nějak nedopadlo, vlastně to pak celý prodalo někomu a, a Dušan si pak koupil vlastně jakoby tu doménu od nás a tu licenci na to The Street. Takže uhum. on pak celý ten brand přeměnoval na dnešní The Street, což už dneska lidi můžou znát. A šel svojí cestou, kluci ze Snapbacks, tam se to zase prodalo nějakýmu distributorovi, myslím, značek nějakých, a běží to jako do dneška, ale to původní vedení už to taky vůbec nemá. Jenom jeden z nich, Robert, který vlastně je úplně původní zakladatel, ale který tam vždycky byl zase podobně jako já třeba v tom Megu, že jsem byl ten výkonný, ale investor byl někdo jiný, tak ten tam je, ale jako ty, ty, ty investoři a ty, co to vlastně řídili, tak už tam nejsou. A. Um, a já jsem vlastně pak s tím Dušenem, který měl to The Streets, nebo má, šel dál s tím Megem. Tady z toho projektu vlastně jsme jako takhle se odpojili, šli jsme dál. A on potom vlastně v covidu přestal do Prahy. A to znamená, že myslím, že první covidový rok tady nebyl ani jednou a druhý snad jednou, nebo já nevím. A už jako přišel s tím, že vlastně k tomu nemá moc vztah, že už jako se to a že je vlastně těžký to jako držet biznisově celý, protože už to bylo poměrně veliký, měli jsme kanceláře, že jo? já nevím, deset lidí, teď se o ně staráš a tak dále. A já už jsem z toho byl taky asi unavený. No a on prostě přišel s tím, že buď to zavřem, říkám, tjo, to mě docela mrzelo, no a nebo že si řekne nějakou částku, že to když mu někdo dá, takže to prodá. a no, on si řekl částku, já jsem si dle toho řekl částku za sebe, Protože my jsme to vlastně měli na půl, respektive na třetiny, protože ještě Homer tam měl mm. nějaký procenta jako historický. A... a, my jsme to ani neprodávali. Protože tohle se vlastně řeklo na nějaký poradě, že to tak je. No a Pedro z té porady, protože on tenkrát pro nás stříhal, že jo, ten, co ten dneska vlastní s Honzou Mac a řídí ho, tak volal z té porady podle mě hned potom někdy Honzovi a podle mě tak jako do dvou dnů kluci přišli s tím, že to teda chtějí koupit. Jo, takže my jsme vlastně jako, nebo já jsem vlastně pak už neměl ani možná prostor nad tím přemýšlet, protože se to celé stalo tak rychle a všechno je tak, jak má být, tak to tak mělo být a, a je super, že to je tam, kde to je. Jako že, že, nebo takhle, hlavně mý přání bylo se na to jako nezavřít. A to byla jedna z variant. Jo. To jako mohlo ze dne na den skončit a už by si na to možná dneska nikdo nespomněl. Ne, za mě projekt je to krásný a nutno zmínit, že momentálně jsou jako na Patreonu nebo na Hero Hero jako jeden z největších jako no, jasný, projektů, které no, to a funguje to skvěle. Teďka jsem podařil velice detektor reži, který, no, který no, dělá, tak to dělá je kvůli tomu ten Patreon taky. No. No. Takže jo, hele, dívejte se na Demek a Demek.cz mm. je za mě prostě furt jediný médium, který se dá aspoň trochu nazývat médium jako v zemi. No. Pro mladý. Jasně jo, takhle. 2016 tak je edict Nobody Listen. Já, já vím, že o tom mluvíš jako strašně často, tak nevím, jestli chceš jako něco vypíchnout. Já už jsem si říkal třikrát tu legendární party ve Varech, kdy málem nevydrželo strop a tak dále. <hým> ten jsi nezmínil nejhorší. byli blízko. No, vidíš. A to je to, jak jsem říkal, že ten mozek to vytěsnuje. Hmm? Hmm. Já si na to nespomenu, jako, nikdy. A jenom vždycky se mě na to někdo zeptá a v tu chvíli mám úplně husí kůži. Hmm že to bylo fakt hrozný, ale mh, tak zkus možná ty, jestli tě něco, jako, co by tě k tomu zajímalo. To hmm? uh, asi ta spolupráce s Nobodym, jak to vlastně jako vzniklo, jak jste si sedli a jak jste si řekli, ale pojďme udělat jako edict. tady, to mě vždycky jako vlastně zajímá u, u tebe přesně ta práce na začátku. Hmm. Prostě jakoby dát to do té koncepce, takhle by to jako za tebe, za nás mělo být a pojďme to realizovat. Vždycky t, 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 ta původní představa. Jo, jo. Hele, je to vlastně hrozně Já jsem nějak se jako ke mně dostal, protože že jo, zase dělal jsem ty lidi něco, takže prostě to nějak vnímal a dostal se ke mně a říkal, hele, já prostě taky bych potřeboval pomoct něco, tak já si to vždycky tak oťukávám, tedy koukám se na to, jak to funguje, jo, není to úplně hned, jako že bych řekl, jo, super, jdeme to, to nějakou dobu trvá. Ale pak jsme spolu začali dělat a on jednoho dne prostě přišel do tu a říkáme, já už prostě nechci hrát na těch diskotékách. Já prostě nechci tam hrát pro ty lidi, který vůbec nezajímám. Nechci hrát prostě pro lidi, kteří prostě za mnou chodí, že chtějí hrát, já nevím, Kabáty a Michala Davida prostě jako na přání. Já už nechci prostě tady ty věci, já prostě bych chtěl jako nějak mít to publikum, jako aby, aby jako šli na mě, aby prostě abych já z toho měl tu radost. Jo. Já nechci prostě ten DJ, který jako každý víkend hraje prostě na nějakém místě a ty lidi tam, jako, jestli tam bude hrát jiný, tak to nikdo nepozná. Jo. jo. Jenom, jenom je to vtipná představa, si představit Nobodyho, jak pouští kabáty a Michal da, Michala Davida. Přesně tak. Asi to nikdy neudělal, ale asi ho to párkrát o to někdo žádal. Já jsem Prosím, teď mě jenom neberte doslova ty hmm. příklady dal, aby to byl hmm. jako kontext. To asi já, přesně já. mi neřek, Možná to bylo, já nevím, Někomu pořád. No, třeba nebo něco, to je jedno. Takže uh, chci prostě něco svého. Říkal, OK, no tak to je jediná šance, musí prostě musíme dělat své dany hmm, Tím, že on v tu dobu dělal uh, s Ivou Odyvi nějakou kolekci na Fashion Week, hmm. v nějaké jako kolaboraci. Tak my jsme si to v podstatě vyzkoušeli na tom, tomu říkám Kejnultej Edikt, že bylo jako after party po tady té přehlídce. Myslím, že to bylo v neděli, bylo to na Smíchovské straně Náplavky a tam byla legendární Cargo Gallery loď zaparkovaná. To tenkrát ještě vůbec podle nikdo nevěděl, že to existuje takováhle věc. Já jsem to taky po něj objevil nějak úplně omylem. A tam jsme udělali tady to. Tam přišlo asi 400 vlastně kámošů a známých po tady té jako přehlídce. A říkal jsem, OK, to docela dává smysl. No tak se prostě vymyslel koncept v tom, že hele, pojďme dělat dany tam, kde se normálně nedělají. Pojďme tam hrát to, co baví nás, aby tam chodilo jako moje publikum, který jako baví mě a který bude chápat, jako co se tam děje, a ne, že půjdou někam jako do klubu a tam vlastně bude někdo hrát a vůbec vlastně nezajímá, kdo to je. A pojďme to nějak pojmenovat, Patrik Gemeš, prostě, který dělal skoro všechny moje legendární logo k těm projektům, ať už je to Mac nebo Edict, tak prostě vymyslel geniální logo, který nám ještě podle mě v tu dobu trošku pomohlo, že bylo jako lehce takový jako, do, jako, jako stasy modu a tak, tak ty lidi to jako i rádi nosili. No, no. Takže jsme najednou jako měli k tomu merchandise a a povedlo se vlastně to jako 20krát zopakovat. No. Neuvěřitelné. No. Hmm když, když jakoby vezmeš to Neubadyho na začátku a, a teďka, co si myslíš, že tomu jakoby pomohlo nejvíce? Je to ta jeho persona nebo to, že vizuálně jako zajímavý, jakože, protože je, jako, nebo minimálně já tak vnímám, ať už jako z hlediska oblíkání nebo z hlediska toho, jak on vypadá, nebo byly to ty eventy, nebo to byla třeba ta hudba. Co si myslím, myslíš, že bylo to, proč vlastně se mu podařilo v České republice jako tak proslavit, že když prostě, já nevím, ve Varech má set, tak se tam všichni naženou a všichni tam chcou být? Ale um, on je takový ten jako prototyp toho, um, že všechno, co si oblíkne, tak na něm vypadá dobře. Mm. Takže to je jako to, proč asi, řekněme, je úspěšný, nebo proč ho zajímá. Proč, proč lidi? Proč módní svět se zajímá o Nobody Lesson. Je absolutně oddaný té věci, a to je hudba a móda. To znamená, on všechno ví. Jo, to je jako hodně důležitý říct, protože bez toho to nefunguje, naopak. Jo. To znamená, že on prostě fakt sleduje modní věci, trendy, lidi, návrháře, všechno prostě jako encyklopedie a furt, takže jako neustálá a zároveň i tu hudbu. To znamená, on prostě pak jako vlastně vychovává ty lidi v rámci těch setů, protože jim najednou jako pouští něco, co, co třeba nikdy neslyšeli a tak. Takže to je jako hodně důležitý, si myslím. A je to ten případ toho, že vůbec není tabulkový člověk, ale vlastně bylo dobrý, že někdy pochopil, že to potřebuje, tak našel mě a vlastně si nechal poradit. Hmm. A nebyl jako v sobě přijmul to, že někoho takového potřebuje, že uh, on potřebuje hrát, jezdit po mejdanech, prostě skládat tu hudbu, být jako bohemský a tak dále, ale že potřebuje vedle sebe mít někoho, koho jako poslechne. Uh, byť se jako kvůli věcem hádáme jako hodně, a tak to nemyslím úplně blbě, ale spíš fakt, jako, že to vlastně je ku prospěchu věci protože on by chtěl jako všude všechno nejlepší, nej, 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 ale pak nechápe, že jako když to v tabulce vyjde milion minus na mejdan, že to je takový blbý s tím jako začíná. že těch chci dělat 20, že? <tějí> no, tak, tak tak, takže to, takže to si myslím, že jsou vlastně ty zásadní věci, to, Spřed. že uh, sám se pochopil, že potřebuje někoho, kdo s kým, jako pokud chce dělat biznis, tak aby jako ho, to, ho dělal s někým, kdo kdo má ty uh, tabulkový představy o světě. Hmm. Hmm. Tak se dostáváme ke spolupráci uh, s Jirkou Procházkou. A on bude fakt dobrý, on bude nejlepší na světě. A kolik to je pro zemlost? 350 padé 200 asi ročně. 200? No. 200 milionů no. no. ročně. A jak to můžu vůbec říct o někom, jako je Jirka? Jo? Přesně, co tam je napsané, tak se všecko <laughs> ustalo. Či, či mě, to? Uh, titul UFC, tak. Ale ty jsi byl poblíž uh, největší asi legendy minimálně z hlediska jako PR a dosahu a to je Conor McGregor. Jako teď ty ani nevíš, jestli to třeba není fake nějaký? Tak Jirka má těch pět kruhů. No. Ano, ano, co chceš, můžeš. Uh, hmm. Jirka Procházka říká, všechno je možné. Tady a teď.